I tento rok se Hradec Králové zapojí do Evropského týdne mobility, tentokrát pod názvem Hradec jede. Touto akcí chceme upozornit na neustálý nárůst automobilové dopravy a chceme hledat šetrnější způsoby dopravy. V týdnu od 16. září do 22. září pro vás bude připravena spousta velmi zajímavých akcí. Letošní Evropský týden mobility zahájíme na dopravním hřišti v Hradci Králové s městskou policií. Pokračovat budeme besedou o bezpečné dopravě v základní škole Gočárova. To je jedna ze škol, která se zapojila do tvorby školních plánů mobility. A ve středu nás čeká jízda na koloběžkách se společností Kostka. Vrcholným dnem celé akce bude čtvrtek 19. září, kdy se uskuteční hned dvě akce. Den bez aut a hradecký piknik. Tělovo nábřeží mezi Pražským a Tršovým mostem se promění v centrum zábavy, vzdělávání a sportu. Celý týden bude završen v neděli 22. září akcí Živá labská stezka, akcí pro celou rodinu na kole. Na trati z Hradce Králové do Žirče u Dvora Králové nad Labem bude na různých stanovištích připraveno množství zajímavých aktivit. Nechcete nebo nemůžete jet celou trasu? To vůbec nevadí. Můžete se připojit kdekoliv a můžete urazit jakýkoliv úsek trasy. A nezapomeňte. Hradec jede.